Začínáme. Nemám už šanku, kámo, nefunguje mi webka, vole. Muž nebo žena? Asi muž. Ale když, vole? Hi, I heard you'd finally arrived. Welcome to Central Europe. Dík. Co teď? Pohybuješ se, VSD, automatický pohyb přepínáš pomocí G. Nice. Zjistit víc. Ty vole, tady toho je tolik. Stany. Můžeš postavit kdekoliv, pak ti budou sloužit jako mobilní stanice. Stopování. Všechny zvířata tady nechávají stopy, ačkoliv ne stejný míře. Počkej, tak ona mi to bude říkat, možná ne. Tak já běžím píčo. Hop, píčo zvěřina, vole, tamhle. Stopec. Huntermate slouží jako minimapa a také ti může zobrazovat momentálně aktivní misi. Huntermate vyvoláš stiskem tabu. Tudy jo, vidím ho. Mám jít k němu jako, nebo co? No co jako, mám ho zabít, vole? Zastřelčí se získej trofej. Tak je to jasný, vole. Ty budeš. Není mrtvej? Jsem mu dal 2 shoty a on nechcí. No jo, asi tudy. Kamo, tak ten zdrojá strašně rychle, ne? Jsem nechtěl. Já už mi utek hodně. Jak se vrátil Running tady in the reserve is great. Just know that the animals will hear you running before you even come close. Teď jsem zmatený, jestli mě to vede zpátky k tomu, kterýho jsem, vole, vyplašil. Trénink před velačem, vole. Už je, kámo, 250 metrů v hajzlu. Tak co je? Utek 200 metrů a už je to dobrý. Podívám se na rozhlednu, už jsem tady. Mám vysoký heart rate, musím to uklidnit. Tak se tady na to podíváme. OK, takže já jsem tady. Jeden motherfucker je tady. A druhý motherfucker je tady. Co s tím, vole? Je tady full damage. Vypadá to, že jo? To mě to hodilo na spawn, kámo, no tak to jdi oprdele, mám tady někde 4 nebo něco? Když on je až 300 metrů ode mě, to mám hrozně času, než ho najdu. Vím, že z rozhledny se skákat nemá. Tak dělej, ty vole, otisky cval. Cvalal, no, už se blížíme. Tak kde pak seš? Nevidím. Jo, počkej, ona už jako umřela, jo. Takže ona akorát utekla a pak, vole, dadla. Munice, vzdálenost 50 metrů, skoro na zbraň. 5. Úlovek není vypreparovaný. Vypreparovat 3000 peněz. Mám 0 peněz, vole, takže asi jakoby uložit úlovek, vole. Počkej, uhni. Velmi běžný domorodý obyvatel evropského kontinentu. Nic jo, se mi nějak nezdá. Jsem si vybral tu nejlepší cestu, ty vole. Eris! Zvuky jsou tamhle a mě to ukazuje sem, vole. Zajímavé. Vedle? Píči. Nech tu lišku. Red Fox ne? To říkáš, protože jsi sensitiv, nebo protože ji nemám zabíjet? Kámo, je to Hunter Call of the Wild, ty vole, moc zabíjet všechno, ne? Čekej tudy. Já mám taky rád lišky, ale tak co se dá dělat? Jo, pupíček. Určitě šla do liščího nebíčka. Co je tamhle to? To vezmu tudy. Ať mám open space, ty vole. Prdele. Už tady není nějaký ten, vole, prdelovozič. Tak ho můžu koupit na místě něco. Perky, nice. Nevštih vyhlídkový bod. A tohle už jsem udělal, takže já tady teďka zabijím zvířata úplně na hovno. OK. Chybí kripplkára, no, vole. Něco, na čem bych se dal jezdit. Takže já musím jít zpátky. Nebo to tady mám prostě proběhnout celý. Počkej, vyhlídkový bod. Tady jsem jako nebyl? To je to, kde jsem už byl, vole, a mám tam jít znova, nebo to je něco jiného? To rázem zjistíme. Už tady není nějaký Lambo, ty vole, nebo něco. Myslíte, že můžu dostat infarkt z toho, jak proběžím? Kámo, poznávání krás naší země. Nevím, jestli to je úplně, vole, legit jako název questu, vole, když tady pak budu ty krasy zabíjet, vole. Ale co já vím, viď? Já když jsem developer. No, tady už jsem byl, ne? Nebyl, byl. To víš, že jsem tady byl, vole. To kámo, není fér, vole. Investuji do nových loveckých schopností, jo. Některé schopnosti jsou aktivně nutné Rozumím. Navštív stanici. Žádný píčo problém. Odebrat na cestný bod. Navštív stanice. Vskakat asi nebudu, co? Ale ze skoru bych mohl, vole. Přežiješ. Nehrajte na mě, no co se mnou dělat takovouhle jako trasu, jo. Pičo, hustý. Promakané. Ičko. Báseň. Z Handetfeltu. Vstaňte, dámy páni, hoj. Mlha dávno sešla z hor. Potok jitřiní světlo chyť. Lehce v něm utřiřiť. Slunce třpiť. Hajný pohouštím prochází, loví srny ve mlází. Raduje se včelí roj. Vstaňte, dámy páni, hoj. OK. Kinda cringe, but never mind. Zas to expu to beru, ty vole. Ty vole, dám čas teďka na stopy. Ale až budu mít, kámo, já myslím, že jsem koupil nějaký starter pack shit, vole, že bych měl mít nějakou, vole, 4x4. Ty vlastně budu číst, vole, s tou udělám
samostatný video jenom z těch básní, vole. Bo, když v regionu objevíš stanici, budeš se k ní moc rychle přesouvat. No tak to je velmi sexy. Rozumím, zavírám. To vypadá jako stožár vlajky. Ale I'm not sure. V stanicích si můžeš kupovat nové vybavení, přijímat mise a odpočívat. Kámo, konečně si můžu někde odpočnout. Pokud chceš se používat na štích kartu chovná stanice ve skrýši zbraní. OK. Dobře. To říct skrýš, stojí to peníze a já nemám peníze. To je nepříjemné. To mám peníze. Píčo, mám i broxnu. Mám i luk? Ne, luka nemám sebou. Lakovaný a sandersný. Řekl ho lukem, ty vole. A asi puška lepší. Hi there. I've got a bit of an unusual question. I hope you don't mind. Nevadí, povídej. No, vidíš to. Moje vozidlo, si k nákupu. Německý os, Bloodhound. Labradoodle. Jo, DLC na Labradoodle, ty vole. Můžu mít Your tohohle. Linda is lovely, but Prostě here's a držu friendly teďka. tip. Kup a pojmenuj psa, ty vole. Tak třeba Čína. Co je? A až Z, jo. Teplý. Oktávka? Nice. Ruff. Ruff. Backspace. Kde mám, vole, káru? Počkej, co je tady? Interakce. Tady si můžu jako dadnout, když se mi zachce, jo. No, na chvilku. Na chvilku. Hofínek, nazdar, pupík. No, hezky ho popetujem, no to víte, jo. Můžu ho vzít na 4 vole. Přijdeš nebo jak to bude? Hopsneš mi do naruči? Nebo je to jenom chillovat? Kam já vlastně jedu teďka? Vyfoť Daníka. A kde ho najdu, ale... Neobjeveno. Neobjeveno. Brácho, nevíš, kde najdu Daníka? Hodnej. Počkej. Jsem něco udělal, ale nevím co. Hrát si zůstaň pohladit. Nic jiného? Tak asi zůstaň. No. Už já musím odjet. Promiň, kulíšku. Tak jdem. A kam jedu, vole? Je foťaňka. Ale kde pičo? A mám foťák vůbec? Mám ale zbraň. Dalekohled. Co to kurva je? Co to je? To jsou nějaký lovecký věci, vole. A já nemám foťák, ale... Mám soustan? Nemám na to peníze. Dalekohled mám. Takže asi tady můžu koupit krocona. Mečící jelení vábnička. OK. Šípy. Sklad. Nic. Tak jsem asi kretén. Ale nevidím, vole, fotoaparát. Spotřební předměty ne. Nevím, bráško. Tady zůstaň. Pokud chceš se odložit na vštiv kartu chovná stanice ve skrýči zbraní. Dobře, jak já ho odložím. Ať se mě nečeká. Poslat do důchodu? What? Deagle. Nebo spíš more like sheriff. Rozumím. Ukaž mi ten task, vole. Vyfoť Daníka. Tak já nevím, tak já prostě pojedu, vole. Na nějaký otazníček. Tady to smažu. A jedu třeba... Tam. Oktávka do důchodu někdy, ty vole. Co? Jsem tady někde poblíž? Tady už jsem byl, vole. Počkej. Já jedu někam do řiti. Co to? Už jsem za mě. Po 180. A jedem, vole. Tyhle, ty stromy jsou hodně nekompromisní. Jedu dobře. Postavit se na 1700. Já mám 37. A co jako stavím, vole? Za prvý, jak poznám, vole, že kde je Daněk, vole, a za druhý, jak zjistím, že mám fucking foťák, ty vole. Aha. Braško. Braško, jak se fotí. No nic, jedu dál, ty vole. Mohyla, jež se datuje až do rané doby bronzové, nachází se na tajemné kruhové mítině mezi stromy. No tak to je úžasné, děkuji. Možná kdybych nebyl idiot a přečet si záznam misí, vole. Píšu tu knihu, blablabla, interakce mezi Daňkem a ostatními zvířaty, všimla si, že samce Daňka odhání srnky z oblasti kolem hlavní stanice v Redenfeldu. Koně tě požádala. Aha. Samci Daňka odhání srnky v oblasti kolem hlavní stanice. Takže já jsem si udělal teďka výlet někam totálně do řiti, abych zjistil, vole, že to je všechno u té hlavní stanice, vole. Není to úžasné. Takže se vrátím, vole. Prostě pojedu na druhou stranu.
tam proběhne focení. Ono asi možná, když ho vidím, tak mi to vyvolá foťák. Je dobře? Jo, tady pak doprava. Volá ti foťáka nebo sračku. Ty vole, to by bylo fajn, já jsem dneska nebyl srát. Henhem. Můžu ji rozbít. What? Jo, můžu. Už je skoro rozmrdaná. Nepříjemné. Anyways, kde jsou fucking daňci? Tady je hajzl, dobře, to je dobrá zpráva. Vydávám se na lov. Já mám v okolí stanice nic nevidím, vole, ta ženská si pěkně vymýšlí. Bez tak to je troll na to, abych zhubnul, vole, a běhal tady jak blázen. Kámo, jsem takovýhle hry nikdy nehrál, vůbec nevím, jak to mám, vole, pochopit. Ještě do toho mi začalo chcát na mobil, ty vole. Možná jako víc směrem tam, no. Asi mě to navádí směrem k k odhalování mapy, ale tak jako nejsem si jistý, jo. Vezmu až čtyřkolku a jedem. Macha strome. To je hovno. Maximálně 80, dobře. Bažant, nechci. Bažant. Trus. Bažant. Velmi staré. Bažant. Velmi staré. Nejď se jdem dál. Daněk. I notice you're after a fallow deer. Be sure to stay concealed. They have some of the best eyesight among the reserve animals. Their good hearing and smell doesn't make things easier either. Daněk. Zadek. To už by se mě mohl ukázat, ne? Někde, kde je. Kámo, to jsem mohl i na motorce. Běžel cvalem. Ty vole, Daňku, přestaň cválat. Velmi čerstvé, trus. Je čerstvá. To je prase. To by mohl být problém. Mě slyšel. Takže je blízko. Daněčku. Ty blbečku. Přestaň zdrhat. Chci jenom fotečku. Ty vole, ale kde je? Oni si takhle říkají, jako že já už jsem tady, jo. Ale já chci jenom fotku, kámo, být dobrý, ty vole. No worries. Hovno. Jsi to posral. To na stopa? Jako šel bych tudy, ale... Ty vole, ne, vole. Tam je nějaký zase, vole, shit. Tak jsem se vrátil k tam té stopě. To je hovno. To je namesný, ale je čerstvý, není velmi čerstvý, ty vole. Kam vede tohle? Šel jsem blbě? Nešel, vole. Má tady v tom rozptylu někde. To je to hovno. Jakoby nevím, jestli mám hledat ty modré stopy, ale říkal jsem si, že tím stopuju toho jednoho konkrétního, vole. To je prostě jenom to hovno, kámo, ale... Počkej, když kliknu na to hovno. Tak nic. Tak to zmizí. Disaster. Daněčku. Taci. Otisky. Aha. Pičo, tak to tady mám chodit po zádu, kámo? Kapakoulek prohrává souboj s gravitací. Už není mapu. Jsem si vypnul mapu nějak. To piči. Jo, já nemám totiž ten mobil. Dej mi ho. Kámo, jak si vezmu ten mobil zpátky do ruky. Mindat Huntermate. Foťák je P? Aha. Nice. Jo, už to vidím. Než mě odhalí zas, vole. Pusy bič. Je tady hodně zvířat, musím se asi už jenom plazit, vole. Dělám tenhle ten quest. Starší už, jo. To už je tady, ty vole. Daněk. 50 až 70 metrů. To už by se mohl bát pomalu. Teďka jsem ušel tak metr. Daněčku. Kde pak si? Ho nevidím, ty vole, ani hovno. To není fair. Počkej, tady jsou větve zas. Jestli já jsem taky v půlce z toho trackování nesvapnul, vole, z jedné stopy, která byla velmi čerstvá. Wild boar are especially active at night, which is just one of the to je mi reasons úplně they're jedno třeba. difficult to hunt. Jo, v klidu. Jsou agresivní, jo. Já jsem taky agresivní, vole. Mám pistolky. Ale tak jde ten Daněk, vole. Kdybych prostě jel na 4kolce a vyfotil ho po cestě, tak by to bylo jednodušší. What the fuck was that? Kam, já jsem hrozně tlustý, podívej se, co to za mnou dělá za ližinu, ty vole. Daněčku. Otisky poklus. Myslím, že tamhle za tím horizontem někde bude. Co to? 50 až 70 metrů? Čum na ně. Jsou to oni? There. Use your binoculars to get a closer look. I just received the picture. Jo, The takhle current head jo. of the family. Dobře, ukládám games, jdu na láčo.